neboť Vánoční je slavnostní den, který se nese ve znamení rodinných návštěv, svátečních jídel a rozmanitých tradic. Jednou z nich také může být návštěva kostela. Právě tam už po několik let míří obyvatelé Bulhar za vánočním zpíváním. Každý rok si mohou poslechnout různá hudební tělesa, jejichž repertoár nabízí také koledy. Vánoční zpívání pravidelně organizují Bulharčané, mužský sbor z Bulhar. Toto zpívání v kostele, které máme vlastně, je to osmý ročník. První ročník, který byl vůbec, tak se konal před kostelem. Napadlo nás udělat takový ten povánoční čas, kdy lidi jsou utrápeni u televize, přejezení, přepití, tak aby se mohli trošinku dostat ven, vyvenčit se, jak se říká, lidově dát si toho svařáčku a trošinku se tak nějak zblížit ještě více, jo, protože ten adventní čas, to asi k tomu patří. Byli tady mužský sbor Bulharčané, potom cymbalová muzika pana Tomáše Svačiny, cymbalová muzika Notečka a byla tam ještě Rosenka. My děláme každý rok něco jiného, doufám, že ještě příští rok, protože se nám tady trošinku poměnilo, trošinku vedení v Rosenku, je tam více dětí, takže plánujeme na příští rok ještě udělat něco s dětma, něco nějaké ty holky, že nám tady ještě k tomu zaspívají, takže myslím si, že by to mohlo být příští rok zase pěkné. Kromě domácího mužáckého sboru vystoupila také cymbálová muzika Notečka z Břeclavi. 11členná kapela je složená z mladých lidí, které baví folklor a zábava s tím spojená. Na vánočním koncertě v Bulharech však předvedli mnohem širší repertoár. Tomáše Svačinu známe dlouho, když vznikla cymbálová muzika Notečka a vlastně byla tady i cymbálová muzika Rosenka pod mojím uměleckým vedením, tak jsme hráli v Charvátské Nové Vsi vánoční mši Jana Jakuba Ryby, hejmistře, a Tomáš byl ten, který vlastně nám šel jako muzikant pomoct i s jeho manželkou Veronikou Svačinovou a tím vlastně nastala ta spolupráce, že jednou pomůžou oni nám, po druhé zase my jim. Jak se vám tu dneska hrálo v kostele? Čím se to třeba liší od vystupování na normálním jevišti? Zima. Ne, byla velká zima, takže ty prsty nechodily, jak by měly, a samozřejmě klouže smyčec, takže člověk se do toho taky nemůže opřít. Zase výhodou je kostela, že skryje spoustu těch bolavých tónů, takže si myslím, že se akustika určitě nesla pěkně. Břeclavská Notečka zahrála nejen vánoční písně. Seriáloví fanoušci jistě zaznamenali úvodní melodii z velmi známého a populárního seriálu Hra o trůny. Naše muzika se zabývá kromě folkloru i filmovou hudbou. V současné době natáčíme CDčko filmové hudby a mimo jiné je tam i skladba Hra o trůny. Takže vlastně jsme si řekli, proč to tady nezahrát. Na závěr koncertu čekalo hosty překvapení. O co konkrétně šlo, nám prozradil organizátor Bedřich Pola. Překvapení bylo na závěr místní varhaník a správce tohoto kostela, pan Miroslav Čápek, zahrál poslední skladbu na varhany, aby jsme dodali tomu zpívání takovou konečnou kostelovou atmosféru.